Pro družství Alegrace to byla hlavní náplň této víkendovky. Víkendovka s názvem Mé statečné já byla určena pro děti ze 7. až 9. tříd, ze kterých se sešlo 22 chlapců a dívek. A co pro ně bylo připraveno? Tak jako vždy, spousta zajímavých her a soutěží. Zmínil bych například tuhou zimu na Sibiři, při které mají soutěžící za úkol navléct na sebe co nejvíce oblečení. Nebo soutěž s názvem Abecedový posel, kde je úkolem přinést za určitý čas co nejvíce věcí, jejíž název začíná daným písmenem. Nechyběly samozřejmě ani řekněme tradiční soutěže. K nim patří určitě soutěž dvojic s názvem Kufr nebo Žiněnkový mač, při kterém dvě družstva soutěží o nejrychlejší překonání určené vzdálenosti pomocí dvou žiněnek. A něco dobrého k snědku mohli účastníci získat při soutěži se zajímavým názvem Středověká krčma. Tato soutěž spočívá v tom, že se na provázek zavěsí sušenky, které mají uprostřed dírku. Soutěžící se pak snaží se zavázanýma očima tyto sušenky co nejrychleji sníst. A není třeba dodávat, že na úsměvné momenty rozhodně nebyla nouze. Velmi nabitý odpolední program trval až do 11. hodiny večerní a byl přerušen pouze večeří, při které se účastníci posilili kuřecím řízkem a při které aktivitě se účastníci nejvíce bavili. Jak jsme... Ať to řeknu první oni, já to nezvládám. Samuel první. Tak mi se nejvíc líbilo, jak jsme tam strojili hodně oblečení na sebe. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme běhali s těma tyčkama a hodili jsme se za balonkem a dávali jsme to do brány a vyhráli jsme, takže to je v pohodě. Jak jsme ve dvojici hádali se, co máme nad hlavou. Večer už dětem docházela energie a po půlnoci postupně začaly ulehávat ke spaní. Bylo to skvělý, i když náročný. Celý víkend asi prospím. Pro Blahovku TV Diana Kutějáková.